vypadají, že jsme před vzletem, aby jsme si vzali pás a takhle to vypadá tady. Jo? Jo. To je před vzletem, prosím vás, jo. Tady je dráha. Najíždíme na dráhu v Brně. Řídí Vojta Zapletal. 22 let. Půjdeme se podívat přes letem, že tady můžeme prostě chodit, co se tam děje vepředu, jo. Ops. Skytravel 101, zle zdraví 28, povolen vítr 3 na 0 stupňů, 1,4 judu a do levého okruhu a olaste finále. Ready? Tam trošku nezvykle dáme si 80, takhle, pustíme brzdy na úzné. A teď nás tam nastaví, jo? Takže já mám to ano, a take off.